Noemi, potkáváme se zase po roce a zase v Kouřimi, protože jste přijela vystupovat na festival, který je vlastně tak trochu na počest vašeho tatínka. Tak mě zajímá, s jakýma očekáváníma jste dorazila letos? Tak letos jsem dorazila s očekáváními, že to bude rovnako pohodový rok jako ten minulý a těším se na to najviac, ako sa len dá, lebo budem opäť spievať a budem spievať s kapelou tatinovou, s PM Bandom, čiže teším sa veľmi. Jak dlouho už jste v Česku? Před jak dlouhou dobu jste dorazili a co všechno jste stihla? Joj, dorazili jsme v středu, vybavili jsme se, porozprávali jsme se s naším bubeníkom Tomášem Vašingerom, který to teda celé organizuje, potom jsme byli v Prahe, tam jsme vybavili tiež nějaké věci. No a teraz už se připravuje záhrada, kde se stretli tatinoví fanúšikovia a pomaly se to tu začíná schádzať. Kolik písniček zaspíváte? Budem zpívat jednu píseň, to tak postupně jakože nabalujem. A teda budoucí rok, ak bude ročník, tak by som určitě chcela viac. Předpokládám, je to taky jako hodně emotivní pro vás, že ta Kouřim s vaším tátou jako hodně spojená a vlastně ten festival, znova vlastně se vracím k tomu, co jsem říkala na začátku, je na počest vašeho táty. Tak je to pro vás třeba takový silný, že cítíte ho tady víc, takového toho ducha, třeba než jako jdete na to pódium, tak třeba nějakou vzpomínku mu věnujete nebo třeba promluvíte k němu? Určitě, tak jak jsem minulý rok zpěvala, tak jsem to vlastně zpěvala jemu do toho neba a je to tu velmi emotivné, ale já se na to těším, lebo ta hudba je vlastně to, co nám všetkým ostalo a dá se v tom hľadať, dá se v tom zisťovať věci, ako prostě viděl ten svět a aj keď je to velmi emotivné a někdy mám strach, že to prostě vybuchne, ale já si to užívám. My jsme se loni, jestli si vzpomenete, bavili o spoustě různých věcí a jedna z nich byla, já jsem se ptala, jakou tátovou písničku máte nejradši. Vlastně mě zajímá, jestli si to pamatujete. Myslím si, že jsem povedala spolu a až jednou, ale zmenilo se to. To mě právě zajímalo. No, tak teraz jsem začala počúvať album Šalomu a tam jsem si našla vlastně Leto měsícu, Zahrada odpovědi a tyto písně jsem počúvala tento rok naozaj, že velmi často. No a zase opět musím říct, zase docenit to, jak vlastně vy rostete do svého táty, do podoby svého táty, protože ty oči, to je opravdu, jak kdyby na mě koukal Petr Muk. Říkají vám to lidi? Akože áno, hovoria, že som taký mix, že podľa toho, ako, z ktorého uhla sa na mňa pozrú, tak vidia. A co myslíte povahově? Co máte, tak jako dá se vypíchnout něco, co máte po tátovi a co po mámě? Vnímanie, citlivosť a veľké srdce. By bylo po kom? Po tatinovi, ale tak aj po mamine, veď obidva majú úžasné srdiečko. My jsme se loni bavili taky o tom, že vy jste se dostala na konzervatoř, že jste měla takový jako vlastně velký životní krok, tak předpokládám, že teď máte první rok konzervatoře za sebou, tak splnilo to vaše očekávání? Já bych som povedala, že viac ako len splnilo. Já si naozaj žijem svůj sen do úplnej poslednej bodky a našla jsem se. Tam je to také to, že moje město. No a vy máte, předpokládám, nebo si teď už úplně nejsem jistá tím oborem, ale vy vlastně kombinujete jak zpěv, herectví, tak tanec, že máte muzikál, je to tak? Nepovedala bych, že muzikál, ono naozaj každému jednému odboru se vlastně venujeme plně, hej, čiže herectvo viac k té činohre, ale samozřejmě určitě to raz spojíme a dáme nějaký muzikál, ale teda herectvo, zpěv a tanec a aj klavír. No a co je vám nejbližší z těch jako věcí, které jsme si jmenovali? Joj, to sa nedá asi, lebo tak preto som si vybrala túto školu, že tam je všetko a ja naozaj akože všetko ma naplňa a tak ten tanec robím od malička naozaj, že dlho. Čiže tam sa cítim bezpečne, hej. Ale potom zase tie ďalšie predmety, to už je výzva a posúvam sa a ide to. No, mi než svět zjistil, jak dobrá jste zpěvačka, tak věděl, jak dobrá jste tanečnice, protože já si pamatuju, že vy jste tancovala a dokonce i závodně, tak podařilo se vám to udržet si tanec i při, na takhle vrcholový úrovni i při studiu konzervatoře? Tak podarilo, ale bylo to náročné tím, že naša škola je naozaj do večera a potom jsem musela ještě utíkat na trénink, čiže jsem asi o 9 přišla domů, ale vyplatilo se to, lebo jsme išli na různé majstrovstva, na jiné soutěže a povyhrávali jsme prvé místa. No a to právě mi pojďte říct, pochlupte se, protože vy nejste nějaká jako mistrině republiky, vy jste mistrině Evropy i světa, je to tak? Hej, tak jakože ta Evropa to bylo dávnější, ale teraz vlastně jsme byli na jednej soutěži na Slovensku a tam jsem vyhrala prvé místo s mojím solom, bylo to Nemeky typa a tancovala jsem s tatinovým sakom, čo bylo naozaj že pekné spojení.
A potom jsme byli na majstrovstvách světa v Poreči a tam jsme vyhrali prvé místo vo formácii. A to bylo kdy, když mi řeknete, jakoby měsíc, byl to letošní rok nebo loňský? Tento rok vlastně to bylo mezi zkuškovým obdobím, čiže v máji ještě před zkuškami jsem si odběhla do Poreča. No a to sako, kde jste ho vzala, nebo to je nějaký, který jste měla jakoby doma? Já jsem ho mala na Kouřimské skále, přesně na tomto festivale minulý rok. A tak jsem si nějak tu choreografiu vypýtala, že chcela by som, lebo jsem věděla, že z toho může vzniknout umění. No a vlastně tancovat se začala kdy, protože s tím se začíná poměrně jako dost brzo. Tak kolik vám bylo, když jste udělala svoje první koordinované taneční kroky? No to bylo to prvé v podstatě moje, jako keby zo všetkých uměleckých stran. A začala jsem podle mě v 3 rokoch v nějaké baletné příprave a potom na Slovensku jsem začala v taneční škole Eldance. Má to význam, že ona tancuje vlastně po francouzsky a riaditeľkou je Šárka Ondrišová, kterou srdečně pozdravujem a je to úžasný člověk a pedagog. No a jakou máte představu o tom svém působení v taneční skupině na ten nadcházející školní rok? Protože ten druhák už bude asi docela jako zase o něco náročnější na konzervatoři. Bude to náročné, ale já se tomu chcem věnovat, lebo nevím, kde skončím, či pri tanci, či pri speve, či pri herectve. Čiže uvidíme, že čo to dá, aby som zase neupadla do něčeho, čo nechcem a budem se snažit. No a ještě mi tak napadlo, protože vy jste řekla, že ve 3 letech jste jako začala navštěvovat, řekněme tomu, jako kroužek tancování, tak to byl tatínek ještě naživu, měl on vlastně příležitost vás jako vidět nebo vodit vás na taneční kroužek? Akože vodit, to si úplně nepamätám, ale mamina mi tuším hovorila, že nestihol moje prvé představení, alebo také, že to už bylo, myslím, že na javisku, to si přesně pamätám, akože nie, že to, že tam nebylo, ale myslím, že ho nestihol, ale podle mě také, že na sále něco určitě viděl. Sláva vašeho táty rozhodně sahala za hranice naší České republiky až na Slovensko. Tak teď vlastně, když jste na té konzervatoři, tak slyšíte někdy třeba od kantorů, že by jako třeba měli nějaké jako vyšší očekávání, nebo jo, říkají si, to je ta Muková, ta musí jako něco předvést. Cítíte to podobně? No, cítím to až příliš, by som povedala. Čiže naozaj jsem tento rok s tím bojovala a nie je to podle mě lehké pro žádné dieťa, které jako keby postupuje v tomto tieni a no a jsem si poplakala, je to prostě ťažké, boli presne, že Muková, že joj, že tá zožrala svet a takéto podobné veci, ale beriem to tak, že prostě to k tomu patrí a musela som sa postaviť a robím to, lebo to baví mňa a nie kvôli ostatným. No a srovnává vás třeba někdo s tím tátou? Cítíte i třeba tohleto, že by jako měl někdo tendence, ten jeho projev a třeba váš srovnávat? Áno. Niekedy áno, ale ja sa to snažím až tak nevnímať, aby to nezasahovalo do toho môjho vnútra. Teď v tuhle chvíli, těsně před vašima 17. narozeninama, jaký máte plány se svojí kariérou? Třeba až se zase za rok tady potkáme v Kouřimi, tak co byste chtěla stihnout za ten rok profesně? Chcela by som stihnúť napísať nejakú pieseň. Ja už som začala, ale ešte stále to nejako dorábam, prepisujem a tak, ale to by bol taký môj sen. Já jsem zeptala i loni, ale vlastně i letos se zeptám, aby jsme to tak jako zjišťovali vlastně, jak to postupem času se ve vás vyvíjí. Víc Češka nebo víc Slovenka? Jak je ten váš vztah teďka k Česku? Takto. Ako reč by som povedala, že teraz tá slovenčina, tým, že študujem na Slovensku, tak musím proste rozprávať po slovensky. Ale teraz som akurát mami hovorila, keď sme prišli do Prahy, že mami, ja som doma. To je moje miesto, tam sa cítim na správnom mieste. Kolikrát do roka vy sa vlastne do Prahy podíváte? Veľakrát, tak máme tu aj nejaké pracovné schôdze, čiže ja by som povedala aj 5-krát za rok minimálne. No a jak ty návštěvy vypadají, jak jsou dlouhý a jak jsou naplněný? Tak stretáváme se s rodinou, vlastně z tatinovej strany, kde mám úžasné sestry, tetu, strýka, naozaj milujem tu rodinu a jsem tam vždy sama sebou a vím, že prostě ty lidé jsou tu pre mě, čiže tam se stretáváme vlastně s rodinou a potom chodíme do Prahy, kde máme samozřejmě přátelů. Ještě mě napadlo vzhledem ke Kouřimské skále, protože jste říkala, že vystoupíte s jednou písničkou. Tak jak tam to je s tou řečí? Čeština, slovenština? Předpokládám, že když je tátova, tak zpíváte česky. Tak bylo to jako náročný poprat se s tím textem? Nelezou vám tam ty jako slovenský slovíčka? Ne, ne, vůbec. Tak tím, že jsem se narodila v Čechách, já bych som věděla rozprávat, kdyby musím, ale my aj na konzervatoriu, tím, že to je jedno, že to je v Bratislave, tak tiež zpíváme české písně, čiže já jsem na to zvyknutá v pohodě.
No a ještě mi řekněte, protože už jenom za ten rok je vidět, že se z vás stala jako krásná mladá dáma, tak je po vašem boku nějaký muž, nějaký jako umělec třeba, že si vaše srdce získal? Ještě ne, ještě se někam ponáhlať a počkám si na to.